Dámy a pánové, hezké odpoledne. Já trošku cítím po tom čase, který jsem tady strávil, že jsem tady malinko za vetřelce, protože, a to nebudu zastírat, nejsem žádným odborníkem na zemědělskou politiku, tím méně odborníkem na zemědělskou výrobu, ale přesto musím říct, že považuji si toho pozvání na to dnešní zemědělské fórum, protože jednou za čas se i centrální banka dostane do hledáčku zemědělských prvovýrobců a těch, kteří na tomto fóru jsou. Takže já za to pozvání děkuju a při té příležitosti bych rád řekl jedno slovo, jednu větu. Já si moc vážím toho, jak v posledních letech skvěle fungovala komunikace mezi Českou národní bankou a Agrární komorou, a já si myslím, že fungovala tak dobře, zejména proto, že v jejím čele byla taková osobnost, jako je pan prezident Veleba. Takže my určitě budeme želet toho, že se každý rok nepotkáme na těch setkáních pravidelných prosincových, které jsme mívali a i mimo ně. Proč jsem tedy dnes přijal to pozvání? Protože se mi zdá, že zhruba od 7. listopadu dále se ve veřejném prostoru v souvislosti s akcí České národní banky a zemědělstvím, a to ať už prvovýrobou, anebo maloobchodem, začaly objevovat mnohé mýty, a já bych se pokusil na konkrétních grafech a číslech, které tady mám, některé z těch mýtů vyvrátit. Zkusil jsem je vyhrotit a zařadit je do 4 kategorií. Za prvé mýtus, stejně většinu potravin do této země dovážíme. Za druhé, díky zásahu České národní banky dochází a bude docházet k naprosto dramatickému růstu cen potravin. Za C, ten růst cen potravin je a bude naprosto anomální ve srovnání s minulostí a i ve srovnání s relevantním okolím pro Českou republiku. A zade tím pádem dopady té akce České národní banky z listopadu loňského roku v průměru na zemědělství, na prvovýrobu i na maloobchod jako celek budou nutně, pouze a výlučně negativní. Já si teď pokusím prezentovat některá čísla, která z našeho pohledu, z pohledu České národní banky, a jsou to ta průměrná čísla, o kterých byla řeč, jo? Nikoli ta individuální, to uvádějí na pravou mez. Tak k tomu prvnímu, potravinová soběstačnost. Já tady říkám, nebo dávám to slovo soběstačnost do uvozovek jenom proto, že i když se podíváte na čísla o tom, jaký je poměr domácí produkce a domácí spotřeby a zjistíte, že třeba u mléčných výrobků a vajec jsme kompletně soběstační, zatímco u živých zvířat a masa nikoli ta čísla za léta 2010-2011. Možná vás překvapí, že jsou to stará data, ale ona se v čase tak dramaticky nemění. Tak i když se podíváte na ty nuly, tak samozřejmě na nějakém otevřeném trhu bude i tak platit, že konkrétní sýr, konkrétní produkt, i když ta produkce bude kompletně pokrývat domácí spotřebu, ta konkrétní sýr z Francie si konkrétní spotřebitel bude chtít dovést, i když bude domácí produkce v té dané oblasti pokrývat vše. To též platí u zeleniny a ovoce, kde je ten opačný extrém, kde vlastně z více než 80% dovážíme ze zahraničí. I tam platí, že na druhou stranu jistou část produkce vyvážíme ven. Takže proto ta soběstačnost v uvozovkách na jednotném trhu je vždycky ten koncept soběstačnosti takový, jak my říkáme, trošku triky, ale to není podstata té věci. Důležité je, že rozhodně neplatí podle těchto čísel, že by tato země v drtivé většině kategorií nebyla schopná svoji produkci pokrývat svoji spotřebu. Tady musím malinko poopravit to, co říkal můj předřečník. Ta váha potravin ve spotřebitelském koši je totiž větší.
Spotřebitelský koš, tak jak je definován statistickým úřadem a na základě kterého se potom vytvářejí čísla o inflaci, tak ten dává váhu potravinám ve spotřebitelském koši dokonce až na úroveň téměř čtvrtiny, čili téměř 25%, takže ne 10 až 12%, ale dokonce dvojnásobek. Ale ono to jde trošku ve směru toho argumentu, který vy jste říkal. Čili tato tabulka má jenom ukázat to, jaká je dovozní náročnost v oblasti potravinářských produktů a jak ta dovozní náročnost u potravin se srovnává s dovozní náročností v jiných částech spotřebitelského koše. Asi vás moc nepřekvapí, že máme velmi vysokou dovozní náročnost u počítačů, že máme i docela vysokou dovozní náročnost u základních kovů, zatímco u potravin, a to je zase potvrzení toho argumentu, který jsem se snažil říct u toho předchozího slajdu, je ta dovozní náročnost, ať už přímá nebo celková, průměrná. Prostě není to nic extrémního, nic, co by vybočovalo z průměru. To vše znamená, když vezmete slide předchozí a ten druhý, to vše znamená, že je dost těžké argumentovat na základě těchto průměrných čísel, že by v České republice takovýto posun kurzu, který jsme udělali v listopadu loňského roku, měl mít skutečně dramatický dopad na ceny potravin ve spotřebitelském koši a na spotřebitelský koš jako celek. Tahle kalkulace vám konec konců ukazuje, že když vezmu přímé a i ty zprostředkované efekty, tak ty dlouhodobé dopady tohoto opatření by neměly být větší než 1,8%, což při vší úctě takovéto pohyby v cenách potravin v minulosti, ty jsme nejenom neřešili, těch si normálně spotřebitelé ani nevšímali. A to je to, co chci zdůraznit. Spousta z těch věcí, které se nakonec dějí potom v reálné ekonomice, jsou věci, kterých si nevšímáme. Ovšem, když můžeme najít jednoduchého viníka, na kterého ukážeme a řekneme, za všechno může tenhle, tak samozřejmě je ten obrázek, zejména ten obrázek mediální, potom jiný. Ta čísla konec konců za inflaci, ale i za inflaci cen potravin, za leden a za únor, dneska byla únorová inflace, potvrzují to, co my jsme se snažili říct od listopadu a nebyli jsme příliš slyšeni, že ten dopad našeho opatření do celkového vývoje inflace a konec konců i do cen potravin bude spíše zanedbatelný. A to, co se ale v cenách potravin objevuje a objevuje se to v nich pravidelně, je nějaká sezónnost, to vy znáte mnohem lépe než já. Když odečteme vlivy změn daní a když odečteme sezónnosti, které v těch cenách potravin a v konkrétních kategoriích cen potravin jsou pravidelně každý rok, tak zjistíte, že to, co se odehrává teď v cenách potravin od prosince do této chvíle, tak rozhodně není žádné drama. V meziměsíčním srovnání vůbec ne, tam dokonce jsme na nulách a v některých kategoriích zaznamenáváme pokles. V meziročních kategoriích, a já bohužel nemůžu jít u každého toho grafu dostatečně do detailu, ale ta prezentace tady je, můžete si ji prohlídnout. V meziměsíčním srovnání to opět není jako nic, co by vybočovalo z vývoje posledních let. Já možná přeskočím tenhle graf, který jenom dokládá to, co bylo na tom předchozím. Já jenom chci říct, že když skutečně zapomeneme na všechny ty sezónní efekty, standardní, běžné, tak by vás překvapilo, nebo i mě překvapilo, že například v tom meziměsíčním srovnání prosinec versus říjen, což je to srovnání s období po intervencích a před, tak byste zjistili, že například u takové komodity, jako jsou pomeranče, což je čistě dovozová komodita, došlo k poklesu cen prakticky o 30% za toto období. A to je komodita, ve které by samozřejmě vliv oslabeného kurzu měl být vidět mnohem víc než v jiných komoditách, které tady produkujeme a které z místní produkce konzumujeme na retailovém, na maloobchodním trhu.
Tenhle graf dávám jenom proto, abych se trošku vypořádal s tím argumentem, že ten vývoj u nás je dramaticky odlišný než v okolí. Když to hodně zjednoduším, tak tenhle grafík totiž říká, že když se podíváte na detail, tak se poměrně překvapivě, zejména v těch kategoriích, které jsou teď citlivé a sledované, jako jsou mléčné výrobky, takže se dost ten náš vývoj podobá tomu, jak to vypadá v Německu a v Rakousku. Samozřejmě nepodobá se nijak té modré čáře za Maďarsko. Maďarsko je, zdá se, v tuto chvíli specifický trh a vy jako znalci toho trhu budete vědět lépe, co se tam děje před maďarskými všeobecnými volbami i s cenami potravin. Ale pokud se podíváte na relevantní okolí, na okolí, u kterého skutečně můžeme říct, že se ve vztahu k němu chováme jako price taker, přijímáme některé ceny, tak ten vývoj zase není nijak speciálně dramatický. Jinými slovy řečeno, pokud dnes někdo je naprosto zdrcen z toho, jak se vyvíjí ceny mlékárenských výrobků, tak určitě zaznamenává, a pokud to sleduje podrobně, tak určitě zaznamenává podobný vývoj i v tom relevantním okolí. A tohle je můj poslední slide. Já totiž musím říct, že když jsem tady poslouchal celý den tu debatu a slyšel jsem tolikrát ten stesk, že dostatečně nepodporujeme domácí produkci, že žádná relevantní podpora domácí produkci není, tak jsem byl, musím říct, sám po tom 7. listopadu trošičku překvapen, že nepřichází víc pozitivní reakce ze strany zemědělské prvovýroby směrem k tomu našemu opatření, protože co jiného je to opatření naše ze 7. listopadu, než cenové zvýhodnění, ať už těch, kteří exportují, nebo těch, kteří soutěží se zahraničními výrobky na domácím trhu. Co jiného to je? Není to přímé administrativní opatření, je to opatření, které něco dělá s relativními cenami domácí produkce a zahraniční produkce, ať už na zahraničním trhu, nebo na domácím trhu. A přitom jsem stejně měl pocit, že ať už prvovýrobci a v každém případě potom sektor maloobchodu je naprosto zdrcen z toho opatření a považuje ho za zásadně negativní, což mě ve světle toho, jaký je tón té debaty tady dnes, tak mě překvapovalo a musím říct, že částečně pořád překvapuje. Ten poslední slide ovšem říká něco jiného. Byla tady debata o tom, jaký vliv bude mít oslabený kurz na dotace do zemědělského sektoru. My jsme to tady zkusili přepočítat za zemědělství jako celek, za přímé platby, rybářství, ty ostatní zemědělské příjmy i rozvoj venkova. Zkusili jsme udělat jenom jednoduchý rozdíl 27 po 7. listopadu versus 25,80, což byla ta úroveň, ze které koruna oslabovala v listopadu 2013. A pokud ten kurz zůstane jako zůstane, a my jsme říkali a garantujeme, že pokud nenastane konec světa, tak z toho opatření nevystoupíme nejméně do začátku příštího roku. A tam, jak chápu, z technických diskuzí je důležité, jaký je ten kurz v září, tak pokud to takto zůstane, tak jenom na dotacích do zemědělství, to znamená nějakou téměř 1,5 miliardy korun navíc. Jenom toto opatření. Ale to není, rozumíte, to není samozřejmě, to opatření nebylo činěno s přímým vědomím tohoto, to je jenom vedlejší produkt toho rozhodnutí, ale znovu, když se bavíme o těch přímých nebo zprostředkovaných důsledcích toho rozhodnutí, tak mně připadá, že některé z těch dopadů, ať už na výrobu nebo na dotace, v té debatě zanikají a připadá mi, že to je možná trochu škoda. Já vám děkuju za pozornost.